Přistoupíme k bodu 3b. Volba předsedy finančního výboru. Ještě to máme vždy počet členů kontrolního výboru, takže já navrhuji, aby kontrolní výbor pracoval v počtu 3 členů. Naši návrhu. Paní Žiňka. Tento výbor, kdo má dostatek hlasů, takže si může prohlasovat cokoliv. Může si například prohlasovat, že zvolí sami sebe, když ti, kteří odvolí sami sebe, tak jak kontrolují. Nebo může zvolit variantu s druhou. My rozhodujeme, aby ostatní, kteří nerozhodujeme, tak nás prosím kontrolujte, zdali neděláme nějaké chyby. Nebo může zvolit variantu třetí a ten kontrolní výbor složit, sestavit se zástupců více subjektů, a to jak těch vládnoucí, tak těch ostatních, kteří nerozhodují. Proto já si dovolím navrhnout počet členů 5 a vedení k tomu, to, co budeme potom začít hlasovat, a to je počet členů kontrolního výboru. Pokud by se vládnoucí skupina rozhodla, že se bude kontrolovat sama sebe, tak to je samozřejmě možné, ale já si myslím, že by bylo užitečné a hlavně demokratické, abychom měli kontrolní výbor po jednom zástupci z každého volebního subjektu. A je nás tady tak, jak byly nám samé kandidátní listiny, tam jsme si četli 5 vlastně subjektů, takže podle mého názoru by bylo velmi vhodné, aby každý subjekt, který je zastoupen, mohl hovořit i do toho, jak probíhá kontrola města. Proto tento počet členů kontrolního výboru. Já děkuji. Další diskuzní příspěvek. Pokud vy se domyslíte, jenom znova konstatuji, že stejně takovou finančního výboru vychází orgány změn dohod. Ten dohoda nedošlo, jednání proběhly. A já bych jenom připomenul, že minimálně 2 zásadní body. První je ten, že tady se nejedná o žádnou vládnoucí skupinu. Zákon o obcích nedefinuje nějakou vládnoucí skupinu. Takže vypadá, aby se ten pojem používal minimálně. Taky se nejedná o vládu. Jedná se o zastupitele, případně orgány zastupitelstva. A druhá věc je ta, že nejedná se o vítězství nebo zisk mandátu jedné strany, ale jedná se o zisk mandátu několika stran. Takže v našich navržených orgánech určitě budou lidé z různých stran, budou ze strany 2009 a ANO 2011. A můžete diskutovat. Pan Sokol. Děkuji. Dobrý večer. V tom případě já chci dovolit pozitovat své dohody, která nakonec neproběhla. A zase jsme se dohodli i na složení právě kontrolního výboru a finančního výboru, takže bychom tam případně měli nějaké své nástupce. Ta dohoda byla víceméně osmá, to ustanovení, na které jsme se takhle zasekli, znělo z naší strany návrh, který mě byl akceptován tu vládnoucí stranou, reprezentován panem Kubákem a panem Bartošem. A jak vám přijdu, je to účastníci této dohody vyjadřují zájem projednávat před konáním schůzí zastupitelstva program a svá stanoviska s cílem nalézt společný názor na aktuální problematiku. Toto tedy bylo přijato a následně byla přijata celá dohoda, která byla jinak nějaká mezinárodní dohoda. Pořád děkuji za příspěvek. Další návrhy, to se zůstat. Paní Hasičen, finanční a kontrolní
financí s tou prohlášení, které jsme na začátku přečetli, a to žádáme a budeme, aby většinou výtovou otázku na sdělení opoziční subjektů. Děkuji, dámy, nyní, ale budeme diskutovat o určitě. Bude další příspěvek? Není. Takže nyní budeme hlasovat o protinávrhu. Kdo je proto, aby finanční výbor, kontrolní výbor pracoval v počtu 3 členů? Jsme o protinávrhu, abych pracoval v počtu 5 členů. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji, kdo je proti? Zdržel se?